Dobrý den, vítám vás u 8. lekce kurzu Poznáváme Word. Dnes se zaměříme na tabulátory. Tabulátory opět se týkají odstavců, je to vlastně formát odstavce, kdy opět každý odstavec může mít naformátovány svoje takzvané zarážky, které potom tabulátory využívají pro práci. Tabulátorem se odsouvá ten blikající kurzor na nějaké dané místo, které si označíme na pravítku. Pokud na pravítku žádné takové místo není a klepnu na klávesu tabulátor, je vlevo nad kapslokem, ty dvě šipky proti sobě. Ťuknu na tabulátor, odskočí o 1,25 cm doprava. My se ale naučíme používat zarážky nebo formátovat zarážky, abychom dostali kurzor na správné místo. Nahoře jsem si takhle naznačil začátek nějaké tabulky. Píšu ji nesprávným způsobem, abychom si zdůraznili problém, který nám tabulátor umí vyřešit jednoduše. Opět si zobrazím ty netisknutelné znaky a zjistím, že tadyhle je takhle spoustu teček. Každá tečka představuje mezeru. Takže všimněte si, že jsem napsal jméno, spousty mezer a chtěl jsem se dostat na 5. centimetr a tam až příjmení, na 10. centimetru telefon a tadyhle někde ke konci číslo kanceláře, číslo dveří. To nutně až tak úplně strašné není, až do okamžiku, kdy to potřebujete upravovat. Někdo si třeba všimne toho, že tadyhle malina nezačíná přesně pod tím příjmením, že je trošičku víc vlevo. Je to takové rozhozené, že? Telefon to samé, šestka je moc vlevo. Ale kdybych chtěl malinu posunout jednou mezerou ještě, tak je to zase moc. Už je to kousnuté rovnitř. Takže jsem se prostě rozhodl, že dám o jednu mezeru méně. Tady zase paní Holanová nesedí přesně pod tím, je to o něco víc vpravo. Ovšem, kdybych nechal víc vlevo, tak už je to moc, že? Tak prostě tak přibližně. Toto ale může mít problém ten, že když byste takhle měli prostě 300 lidí, tak budete psát nějakého 200. člověka a k čemu ho budete zarovnávat, až by byl na nějaké čtvrté straně? No k tomu, co je nad ním někde, jak přibližně, že? Přičemž bych to měl zarovnávat na 5. centimetr, který je tady nahoře. A lidé mají tendence svá rozhodnutí sčítat, nebo opakovat. Takže jestliže jsem se tady rozhodl raději o jednu méně, tak se většinou rozhodnu taky o jednu méně a potom budu mít prostor pro to jméno velmi zúžen. Bude to takhle jako šavle doleva. Navíc, když se paní Holanová vzdá a bude třeba malá, tak ukazovali jsme si dvojklik na slovo, vybere slovo, že? Tady když uděláte dvojklik na slovo, vybere se slovo a všechny mezery za ním. Špatně. Musím ručně označit, smazat Holanová, delete, napsat malá. A teď si všimněte, co se stalo. Musím tam zase přidat ty mezery, ťuk, aby mi to sedělo. Upravovat takovýhle seznam není úplně nejlepší. Navíc někdo třeba špatně vidí, já jsem to napsal písmenkem velmi malým, tak si bude chtít zvětšit písmo. Formátovat velikost písma už umíme, že? Označím si takhle celý ten seznam a zvětším si písmo, ať dobře vidím, třeba na 16. Au! Tak tohle to je naprosto nečitelná záležitost, že? Nevím, co patří k řádku. Vrátím zpátky. Dokonce, všimněte si, tady mám písmo kalibry, což je standardní písmo pro Word 2007 a větší. Kdybych to ale poslal někomu ve verzi 2003 a dal si pozor při tom ukládání, abych tadyhle zvolil, že to bude do C, že? Tak to stejně nepomůže, protože on kalibry mít nebude. On bude mít Arial. A zase to uvidí takhle rozhozeno. To znamená, vy to třeba nějakým způsobem navrhnete, někdo si otevře ten dokument bez jakýchkoliv změn a už to uvidí takhle strašně rozházené a bude vám nadávat. Tak to vyzkoušíme pomocí těch tabulátorů. Nejprve si naformátujeme zarážky. K tabulátorům se dostaneme přes formát odstavce pomocí tlačítka odstavec, tabulátory. A zde, tady jsem si postavil kurzor, umístíme ty zarážky, které řeknou, na jakém centimetru na tom pravítku se zastaví kurzor, až klepnu na klávesu tabulátor. Tak první sloupec potřebujeme na 5. centimetru. Umístění zarážek 5. Co mu ani nemusím dávat,
Word ví, že tam mají být centimetry. Zde řídíme, jak se bude ten text v tom odstavci zarovnávat, respektive od té zarážky. Vlevo by znamenalo, kurzor skočí na 5. centimetr a od 5. centimetru pojede takhle hezky doprava, ten text tady bude zarovnán vlevo na ten 5. centimetr. To je asi upřímení žádoucí. Vodícím znakem můžeme opatřit vlastně ten tabulátor napsaný nějakými třeba tečkami, čárkami, aby nám neuteklo oko. Tak dám třeba vodící znak číslo 2. Nedávám OK, ale nastavit. Začal existovat tabulátor, respektive zarážka na 5. centimetru, protože chceme další zarážku. Tady vidím třeba telefon, že začíná na 10. centimetru. Ale čísla se lépe čtou zprava. No tak si všimnu, že někde okolo toho 12. centimetru třeba by končila telefonní čísla, tak jako další zarážku napíšu 12. Ale jelikož má končit na 12. centimetru, tak zarovnání nebude vlevo, nýbrž vpravo. Že? Ten text dospěje až k 12. centimetru a dál už ne. A opět, jestliže jsem začal nějakým vodícím znakem, tak v něm budu pokračovat, no, nastavit. To samé pro kancelář, tady třeba vidím, že končí až na 16. centimetru celá tisková strana, tak proč nenapsat 16. centimetr, zarovnání vpravo, vodící znak 2, nastavit a máme tři zarážky. OK. A zkusím si obsat třeba ty dva lidi teďka, kdy první byl Karel. Nenapíšu jedinou mezeru. Tady jsem napsal spousty mezer, že? Tady u Karla nebudu psát žádnou mezeru, ale nad kapslokem, že je klávesa tabulátor, jednou ťuknu a skočí až na ten 5. centimetr. Tyto tečky to jsou ty vodící znaky, aby mi neuteklo oko na jiný řádek. Píšu malina, zase tabulátor, teď to skočí až sem. Je to číslo. Když budu psát teďka číslo, tak kurzor bude stát na místě a text se bude posouvat doleva. 7, 7, 7, 1, 2, 3, mezera, 4, 5, 6, že? Zase tabulátor, až na kraj jsme skočili, číslo kanceláře 107. Enter. Dál pokračuju, že? Jiřina, zase tabulátor, malá, tabulátor, opět jsme napravo. Takže 608, 258, 369 a ta kancelář 305. Ještě zruším mezery před a za, ať to máme krásně na sebe takhle nalepené, abychom viděli, že je to opravdu přesně srovnáno. A jestliže malá zase změní jméno a bude se jmenovat třeba Kratochvílová, tak dvojklik už existuje možnost udělat. Kratochvílová. A jak píšu, tady je to úplně v klidu, nic se tady neděje, protože tento prostor je prostě definován tím mým tabulátorem a to je moje záležitost. Tento se hýbe až v situaci, kdyby tady bylo tak dlouhé jméno, že by se sem nevešlo, tak bych musel nějak řešit. A právě například, pokud bych měl tak dlouhá příjmení, nebo někdo má dvě příjmení třeba, ale pro jméno nepotřebuju takhle široký prostor, tak jak to vyřešit tady? No musel bych delete, že každý ten řádek smazat tolik mezer, aby mi to vyhovovalo. Tady stačí jiná věc. Označím si takto obojí, respektive všechny řádky mého seznamu, který bych tvořil těmi tabulátory, a vezmu tuto zarážku z 5. centimetru, dám ji třeba na 3. centimetr, mám menší prostor pro jméno, ale mnohem větší prostor pro příjmení. To se takhle jednoduše tady udělat nedá. Takže to je základ těch tabulátorů. Můžeme si to ale ještě o něco málo rozšířit. Když dám Enter na odstavci, který má nějaké tabulátory, tak další odstavec je zdědí, má stejné tabulátory. Ale já tomuto odstavci už nechci ty tabulátory dávat, respektive chci jiné. Tak bych mohl buď to vzít takhle tu zarážku z pravítka a strhnout ji pryč, tím přestane existovat. A nebo opět v tom dialogu tabulátory, tadyhle je tlačítko vymazat vše, všechny tabulátory, které byly nastaveny, se zruší a já už na pravítku nemám opravdu nic.
Totiž další možnost, jak využívat tabulátory, je to, že nebudu psát do sloupců text, ale potřebuji prostě kurzor umístit na nějaké konkrétní místo. Třeba sem na 10. cm skočit na tomto řádku. Tak není problém klepnout si přímo myší do toho pravítka. Všimnete si nejprve, že tadyhle je znak té zarážky, že levá zarážka se tam vloží. Ťuknu, mám tam to L takové, napíšu tabulátor, kurzor sem skočí a já napíšu libovolný text, který mě semka napadne. Tam Enter, můžu zrušit tabulátor nebo posunout ho jinam. Napíšu zarážka, jsem posunula, napíšu tabulátor a zase něco vložím. Hrnu nesmyslný písmenka, ale to teď není důležité. A nebo třetí, ještě možnost, jak někam dostat text. Opět zruším tabulátor. Ještě jednodušší situace je ta, že já prostě si řeknu, na tomto místě by jsem chtěl začít psát. Není nic jednoduchšího, udělat na tom místě dvojklik. Ťuk, ťuk, začne tam blikat kurzor. Všimněte si, že se tam dostal pomocí té zarážky, že od toho tabulátoru. A můžu prostě začít psát sem. Teď chci tady, ťuk, ťuk, umístím ten text a pracuji. Využívejte tabulátory. Velmi vám usnadní práci zejména při následném formátování nebo následném zpracování toho dokumentu. Takže to je pro dnešek vše. Příště se těším, na shledanou.